Dámy a pánové, vítám vás u opravdu speciální série. Jak určitě víte, už zhruba 2 roky jsem součástí projektu Je to v tobě od Vodafonu, který si dává za cíl motivovat každého, aby si šel za svým snem, i když to ze začátku nemusí být vždy úplně jednoduché. Proto jsem vyzval vás, abyste mi poslali své projekty, na čem zrovna pracujete a jak se chcete posunout dál. Příjemně mě překvapilo, kolik z vás vyslyšelo výzvu a poslalo své projekty. Konkurence byla velká, ale Jakubův projekt mě oslovil nejvíc a proto tu teď sedí právě on. Zdravím všechny diváky. Jak už Starek říkal, jmenuji se Jakub a jsem dlouholetým divákem a fanouškem. Když jsem viděl výzvu od Vodafonu, nemohl jsem odolat. Vždy jsem chtěl pracovat se svým hlasem, tak jsem se do toho pustil a natočil video. A musím říct, že je to to nejlepší. No dobře, zase se uklidníme. Na první pokus to nebylo špatné, ale ještě se máš co učit. A právě proto jsme tady. V rámci téhle 5-dílné série pomůžeme nejenom Jakubovi, ale i všem ostatním, kteří by chtěli tvořit videa na YouTube. Vysvětlíme si, co znamená bitrate, který software používat, ale taky úplné základy, jak a pomocí čeho natáčet hru. A to je přesně to, na co se bude první epizoda soustředit. Jak nahrávat hru? No, to přece není nic těžkého. Stáhneš si zkušební verzi Bandicamu nebo Frapsu a začneš natáčet. Jo, jasně. Pokud chceš nízkou kvalitu, 30-vteřinový záznam a vodoznak na horní straně obrazovky. Existuje spousta placených programů, pomocí kterých natáčet, ale ty nejpoužívanější jsou zdarma. Jako je třeba Nvidia Shadowplay? Přesně tak. Grafické karty od Nvidia mají zabudovaný software pro podporu Nvidia Shadowplay. Tenhle program je úplně zdarma a umožní velmi jednoduché nahrávání obrazovky nebo hry. To nejlepší je, že na záznam videa používá výkon grafické karty, takže nezatěžuje procesor a jednoduše hra se tolik neseká. A to je při nahrávání her naprosto klíčové. Pokud ale nemáte grafickou kartu od Nvidia, tento program nemůžete používat. Nevěšte ale hlavu. Existují další alternativy, jako například OBS Studio. To se dá jednak používat pro nahrávání videí, ale také pro streamování, třeba na Twitch. Tento program vyžaduje trochu více šťouraní v nastavení, ale za to si můžete záznam mnohem více přizpůsobit. Snadno přidáte obrázky, upravíte velikost webkamery a podobně. Stejně jako Shadowplay, tak OBS je také zdarma. Nenechte se ale odradit, šťourání v nastavení se nevyhnete. Některé hry jsou náročnější, některé nevyžadují tolik pozornosti od nahrávacího programu a tak budete občas parametry měnit. Tak schválně si našeho nováčka vyzkoušíme. Kubo, víš, co znamená zkrátka FPS? No jasně, znamená to frames per second, tedy snímky za vteřinu. Pokud máš málo snímku za vteřinu, video se bude sekat. Pro videa je normálních 30 nebo 60. Prakticky platí, že čím více, tím lépe. Ne všechny monitory ale dokáží zobrazit více než 60 FPS, takže zřídka se vyplatí natáčet ve vyšším frameratu. No, správně. Takže v jakém rozlišení by si doporučil videa natáčet? To je jednoduché. Hlavně je udržet poměr videa 16:9. To je vlastně takový ten podlouhlý formát. A vlastně taky rozměr většiny monitorů. Dříve se videa dělaly kvůli televizím v poměru 4:3. Proto u některých starých filmů jsou po stranách černé pruhy. Nejběžnější rozlišení je 1280x720 nebo případně v takzvaném Full HD v 1920x1080. Výborně. Teď mi řekni, co je to bitrate? Bitrate? To je... Už jsem se bál, že jsem tady zbytečný. Bitrate je prakticky množství informací za vteřinu. Představ si, že máš černou obrazovku, na které se najednou zobrazí bílý čtverec. Všechny černé pixely okolo můžou zůstat stejné, ale ty uprostřed se musí změnit na bílé. A to je velmi zjednodušeně řečeno to množství informací, které je potřeba přenést. Pokud se tedy díváme na jednu obrazovku, na které se jednou za čas něco změní, bude to vyžadovat menší bitrate, než když se bude kamera neustále pohybovat. Dobrá, a proč se o to bavíme? Tohle, můj milý Kubo, je jeden z nejdůležitějších parametrů u natáčení videí. Špatně zvolený bitrate může mít za následek zbytečně velký soubor, nebo naopak příliš malý způsobí tohle. Vidíš, jak je tenhle obraz zemnitý? Tohle video prostě nemá dost velký bitrate, aby vykreslilo každý snímek hezky. Aha, takže když hraju třeba strategii, kde se obraz moc nehýbe a nemění, potřebuji menší bitrate, než třeba u nějaké střílečky. Proč teda nenastavit bitrate vysoký a nic neřešit?
Skvělá otázka. Bitrate není všemocný údaj, který ti udělá video lepší, čím vyšší hodnotu nastavíš. Stejně tak FPS. Pomůžou video udělat lepší, ale jenom do určitého bodu. A navíc zásadně zvýší velikost souboru, který vytváříš, a to tě bude zajímat, ať už streamuješ nebo natáčíš video. Obecně platí, že pokud máš video v 30 FPS, potřebuješ bitrate okolo 8 milionů, pokud máš 60 FPS, potřebuješ skoro dvojnásobek. Samozřejmě ještě záleží na rozlišení. A dává to smysl, ale o bitrateu se budeme podrobně bavit až u epizody o renderování videí. Takže jestli to chápu správně, se slabším počítačem můžu snáze natáčet strategie a adventury? Tedy hry, u kterých se obraz tolik nehýbe? No, říkáš to trochu zjednodušeně, ale ano, víceméně to tak funguje. Ale neboj se, občasnému zaseknutí hry se prostě nevyhneš. Někdy hra není dobře vytvořená, nebo ti zrovna na pozadí probíhá antivirová kontrola a ve videu pár snímků za vteřinu ztratíš. A to někdy může znamenat problém, protože když ztratíš 15 snímků zásekem hry, tak se ti video a audio může posunout třeba o půl vteřiny. Aha. Jo, tak už můžu, jo, nabím znova. Tak to je hustý, tak jo, to vyšlo. Ha, tak proto je u tvých videí občas zvuk opožděn. No dobře, pokud to chceš dít takhle osobně? Ano, někdy se zvuk u videa posune a to může být pochopitelně problém. Některé programy tenhle problém nemají, u jiných musíš sáhnout po lehké úpravě. Pokud by se ti někdy stalo, že při renderování videa máš zvuk pozadu, teď víš proč. Pokud je u videa zvuk pozadu, tak to snad stačí ten zvuk oddělit a o kousek ho posunout, ne? Ano, takhle by to fungovalo v ideálním vesmíru. Jenomže pokud hraješ hru, která se ti občas zasekne a každých 5 minut ztratíš pár snímků za vteřinu, nebude ti zvuk sedět nikde. Na tohle je nejlepší program Handbrake, ten je taky zdarma, vložíš do něj své video a on ti ho přežvíká a vyplivne pořádku. Kdekoliv detekuje snížený počet snímků za vteřinu, tam prakticky vloží pár statických snímků. Takže video se jakoby na malý moment zasekne, ale zvuk bude u celého videa v pořádku. No, to zní jako zábava. Myslím, že jsem připravený na všechny problémy. Ach, můj milý Jakube, to jsme sotva začali. Čeká nás dlouhá cesta, ale neboj, stojí to za to. Ještě bys měl vědět, že existuje více programů a spousta dalších informací, které jsme přeskočili, aby video nebylo zbytečně složité. Takže dneska jsme se podívali na video, příště se podíváme na audio. A hlavně nezapomeň, že když je to v tobě, tak to dáš.